postavě nepředstavil v úplně nejlepším světle. Čtyřikrát měl nezdařený pokus, jednou vynechal a skončil až šestý. Ale podívejte se na to, jak se předvedl Petr Fridrich. Petr Fridrich, účastník loňského mistrovství světa v Berlíně, ve svém čtvrtém pokusu poslal oštěp do vzdálenosti 88 metrů, 23 cm. A to je nejdelší hod letošní sezóny. Samozřejmě první místo. Petr Fridrich byl jediný, který se v tom dnešním závodě srovnal s rozběhem a s podmínkami, protože, jak jsem říkal už při desíce, která je vidět tam vzadu, že foukal hodně silný protivítr oštěpařům. Opravdu skvělý výkon, zaslouží si rozhodně velkou pochvalu. Nejenom Usain Bolt se vrátil ze Šangaje, ze závodu Diamantové ligy, které se konaly v neděli, ale také Petr Fridrich a Vítě Veselý. Vítě Veselému to hodně plantalo nohy. Takže dneska zaznamenal teda pět křížů a jenom jeden zdařený pokus. Petr Fridrich tedy na čele světových tabulek před Norem Torkelsenem, který...